Tak, 1. února, pa-la-la-la, slunce záře se rozlila, pa-pa-la-la-la-la-la, na loži, pa-pa-la-la-la, básníkově, ta-da-da-da-da, záře slunce se rozlila, pa-da-da-da-da-da. Takže nakonec, jo, takový ty úvahy, které mají dnešní New Age ezoterici, že tam jsou nějaký příšery někde v nějaký dimenzi, jo, který vysávají tu naši energii, když máme strach a starosti, jo, když se z toho živějí, je svým způsobem pravdivá, ale jako vždycky máme jako lidi to tendenci, jak už poznal ten archetypální Ježíš, jo, že si do toho musíme sáhnout. Nevěříme, dokud si na to nesáhneme. A proto nevěříme, dokud si nevymyslíme něco, co je jako hmatatelný nebo podobný tomu našemu světu. Takže tam musí být nějaký příšery. Nenapadne nás, jako by napadlo slušného psychiatra a psychologa a filozofa, že to všechno děláme sami, jo. A nakonec, aby jsme nemuseli převzít zodpovědnost, jo, za to, že skutečně jsou mezi náma psychopati, který trápějí spoustu lidí a mají z toho, dejme tomu, ani oni z toho nemají nějakou radost, že by sami se jim vedlo líp. Oni jsou prostě nemocní, jo. Mozek jim nefunguje tak, jak by měl. A proto nejsou páni nad svým činěním, ani myšlením, ani cítěním. Ale prostě nesnesou nějak, když někdo je spokojený, nebo má radost, nebo se mu daří a je vlastně normální, jo, člověk, protože to jim ukazuje, jak jsou vyčleněný z té společnosti, jak jsou mimo. Jo. A jelikož se umějí dobře, a to nemusím vysvětlovat, asi poslechněte přednášky od pana Koukolíka na YouTube o psychopatech, o debilitě a o ty moci, o společenské moci, no politické moci, jak má moc, nebo jak se to jmenuje. A jistě to vysvětlili i jiní, ale v podstatě člověk si to musí uvědomit. Že tyhle ty psychopati mají obrovský vliv, protože jejich jediným cílem, jako, nebo jejich naplněním je získávat moc a šlapat po ostatních, čičit ostatní, jak poznal Nietzsche, správně filozof. Vůle k moci, jo, je podstatou jejich bytí a ta vůle k moci má takový zvláštní charakter. To mluví dobře paní Hoganová v naší kultuře dnešní Česku, že jako je nefunguje dlouhodobě, jako nedá se kumulovat, to znamená, že když někdo získá nějakou moc, jo, a teď to jí objektivně má a pak by jako mohl říct, dobře, teď jí mám, tak si budu užívat, jo, to znamená, budu si chodit na procházky, budu se zaplavat, pořídím si trenéra na nějaký sport, koupím si hezký obrazy a koně a budu hrát golf a nebo co já vím, takhle. Ono je to nakonec ty opravdový psychopaty, jo, nebaví vůbec, protože ta moc potřebuje neustále nakopávat, jako oni musí zase na někoho šlapat, zase někomu škodit, protože neustále závidí. Když jdou na ty koně, jo, ale tak tam uvidí
kluky a holky, kteří skutečně to umějí a stejně skutečně z toho mají radost a nepotřebují mít nějakého soukromého koněny, protože tam jenom vyřádějí, jo. Když jdou na ten gol, tak uvidí někoho, kdo prostě jako to opravdu umí, koho to baví a je mu jedno, jestli má nějaký titul nebo nemá, jo. Když jdou do galerie podívat se na obrazy, tak jsou nasraný, že to neumějí oni a že ostatní to tak obývou. Prostě není jim pomoci, jo. Oni musí okamžitě zase někoho ničit a proto věnují obrovský úsilí na to vybudovávat struktury moci, vlastně tam i tahat lidi, jo, který dokážou opalamutit tím, protože oni jsou jako chameleoni, oni se dokážou jako přetvařovat, jo. A jelikož dobrý lidi jsou důvěřiví, tak jim naletěj, jo. A potom, jakmile je mají v moci, tak je začnou ničit, jo. Takové je spousta zaměstnavatelů, je to strašný, když jsou i v rodinách, jako, jo. Jsou to spíš muži, jo. Ale ženy, jak říká správně Koukolí, když jsou psychopatky, tak stojí za to teda. Tyhle normálně vytvoří peklo na zemi, jo. Takže já jsem se setkával nevědomky celý svůj život s psychopatama, ty vole, částečně, taky s výbornýma lidma. No. Ale v tom profesionálním životě, kde bude o prachy, jo, jsem psychopaty vyloženě přitahoval. Že jsem se tak očividně radoval ze života, že oni to nemohli snášet. A nechme se potrávit, radujme se, a dávejme si pozor. Když vstupujeme do takových nějakých poměrů jako mocenské, kde jde o prachy v podstatě, tak dávejme pozor a jakmile se nám to nezdá, tak pryč prostě, pryč. Když si chceme zachovat tu svou samostatnost jako já, takže jsem jako vlastní firma, jo, jsem jako na volný noze. Tak to pravidlo opravdu je, cokoliv vám někdo nabídne, tak si pořádně udělejte svoji vlastní smlouvu. Tu jeho, můžete tam zabudovat, ale nepodpisujte cizí smlouvy. Jo. Udělejte si vlastní smlouvu a hlavně ty peníze, jo. Si nechte vyplatit hned první týden za první týden práce, jo. Protože to můžete odejít, když to nedostanete. Že to máte jedinej, jak to je v Anglii, to se mi tam líbilo, když že tam se platilo vždycky v pátek, jo. Cash, jo. Protože není nic hroznějšího než, teda je spoustu hroznějších věcí, my máme vlastně ten problém. Dostat ty prachy, které jsme si prostě vydělali jinde na světě, je opravdu hlad a utrpení, takže to ještě pořád relativní. Ale prostě ty psychopati, který vám brání v životě, oni prostě si myslí všechno možný. Aby vám stěžovali život, abyste nemohli tvořit, abyste se nemohli radovat ze krásného dne, z počasí, ze slunce, ze svých nápadů, abyste prostě museli myslet na to, že oni vám něco odepřou, na co máte právo. A ještě jejich specialitou je, že vás nejdřív naladějí tak, jako že jim můžete důvěřovat. Jo? A pak tu důvěru zradí a to jim dělá zvláštní potěšení, že jste jim naliceli, tak bacha na ně. Jo? Vůbec se s nima už nebavte, postupujte proti ním nějakým způsobem, kde jim můžete hrozit z vyšší pozice, to znamená, buď to nejsou nejvyšší šéfové,
tak se obraťte na lidi, kteří na ně mají vliv nějakým způsobem, nejdřív se slušnou žádostí a vyličte jim to, co se stalo. A když to nepomůže, no tak se obraťte na soud. Ja? No. A vyjádřete odborně, slušně svůj názor, že si myslíte, že se jedná o psychopata, o psychopatku. A k tomu si vezměte ten, jako pan Koukolík doporučuje, ten seznam otázek, který on uvádí, kde ho najdete. Na internetu Mezinárodní organizace lékařských nebo amerických psychiatrů. Jak poznáte, že se chová psychopat, jo? A pak na to zapomeňte. A jděte od nich pryč, jo, protože... A jak on říká, je jich 4% populace. Tak to je dost. Protože oni mají tu schopnost skrývat svoji chorobu, oni jsou akcesní, nejsou vědomi toho. Oni se domnívají, že tak to je, prostě, že musí se bojovat a všechny odvádět, všechny vykořisťovat a vysávat, kteří jsou pod váma a líst do prdele všem, kteří jsou nad váma, jo. Kteří jsou teda nad nima. Takže když se takhle vetřou do institucí na zodpovědní místa, kde můžou skutečně vykonávat moc ve větším měřítku. Jo. Není jich teda víc tam procentuálně mezi těma manažerama a politikama než běžní populaci. Ale díky tomu, že mají opravdovou moc, jo, vedení firem, jo, nebo v politických stranách, nebo ve vládních vrstvích, tak i těch několik, kolik jich tam je, procentuálně 4%, dokáže opravdu zničit spoustu jiných lidí, jo, že jich vliv dosahuje daleko. Ale udělali bychom chybu, kdyby jsme vědovali, jo, paní. Radovat, teda můžeme se radovat a tím je nejvíc potrestáme, protože potrestat je nemusíme, my nejsme. Prostě ten vliv jejich na nás neutralizujeme a pak je potřeba, ale skutečně, když se dostaneme z toho jejich vlivu, tak napsat na nějakou lékařskou komisi jejich okolí, že si domníváte, že tam je psychopat a že tedy podle vašeho vyšetření, jak to myslíme, tu tabulku vlastností doporučujete jeho vyšetření, protože pokud má pozici moci, tak bude ničit lidi kolem sebe neustále dál a dál. Konec přednášky o psychopatech. Mám to osobní důvod, protože tady na Krétě, jo, píšu na svém velkém románě a financuju to prací samozřejmě jako fyzioterapeut. Jsem pracoval delší dobu v jedné instituci a pomáhal jsem lidem skutečně popravdu, jo, jako dotykem těla a angažmá celý duše a v tom hotelu, kde jsem pracoval, jsem měl lidi rád a radoval jsem se a všichni mi měli rádi, jenže můj šéf je psychopat, jo. A oblafnul mě tím, že mu můžu věřit, jo. A teď mi naschvál nedá peníze, protože ví, že
že jsem daleko a že si nemůžu stěžovat, tyjo, a že on, že jsem jako samostatnej, že teda nemám žádnou instituci za sebou. Tak jsem se snažil to nějak jako řešit, jo, pomocí přesvědčování a e-mailů, posílání účtu, a pak jsem si uvědomil, ty vole, že se tím naprosto ničím, ale na vybranou mám teda buď se na to vyprdnout, a to je hodně peněz, ty, a ne, potřebuju tady. No naštěstí jsem vždycky myslel tak, že se musím zajistit, i kdyby došlo k nejhoršímu, takže jako můžu to tady přežít, jo. Ale velice skromně. Tak jsem se nakonec rozhodl se na něj vyprdnout, dělat to soudně, vůbec už se s ním nebavit. Protože bych tím ohrozil svoji náladičku. Zpětně si uvědomuju, že bylo takových zátrhelů spousta v mém životě, jo. Když jsem se dostal k nějakým psychopatům, tyhle. Protože ono vložně provokovalo to moje životní štěstí, jo. Radost, tvůrčí nadání, a jenže já jsem měl, jak se to říká správně, pásku na očích, a vůbec jsem si nevšímal toho, že mi ničej v pozadí, jo. A měl jsem dost sil na to vždycky. Prostě jakmile se mi to nelíbilo, to se zbalil a šel jsem pryč, ať to bylo kdekoliv. Ať to bylo v nějakých vztazích osobních, ať to bylo v institucích, ať to bylo ve školách. Prostě jsem cítil a seru jim na to. A jdu, a jdu, a jdu. Jenže jsem si dlouho připisoval to svý vlastní citlivosti jako, což je pravda taky samozřejmě, svýmu smysl pro krásu, detail, dokonalost a harmonii a radost ze života, která je možná, protože já vždycky mám radost ze života, z pohybu, z povětří, z procházek, z hudby, z krásy, ze zvířátek, z dobrých lidí, z rostlinek, práce. Mám radost, jo. Takže já vím, protože to znám velice dobře dlouhý desetiletí, jaká je to krása žít, jo. Cestování, láska, tvorba, zdraví, pružnost, svěží. No tak jsem vždycky říkal, do prdele, tak to teda tohleto žít nebudu, co lidi na mě chtějí, tyhle. Když nějaký instituce, nějaký psychopati a nějaký takový závistivci se mě chtěli snažili využít anebo nadspat do nějaký život jako snižujících činností nebo pozic, jo, nebo myšlenek. Vždycky okam těšel, protože jsem byl jako posedlej tou krásou života, jo. Až do, já nevím, asi 52-53 let mi to vydrželo, a pak jsem dostal opravdu takový kapky, jak mě teda zničili tu moji velkou lásku a dcerku mi vzali, a tak jsem teda jako o to začal bojovat, protože to jsem si myslel, tak to už nenechám, jo. A tam jsem se ale do... Tam jsem si pěkně naběhl na celou bandu psychopatů, tyhle. Ničeho jsem nedosáhl. Jenom obrovský tvůrčí dílo jsem vytvořil. Protože jsem to všechno komentoval, ne? Jako... Ale nakonec jako jsem sám začal ztrácet tu radost, protože jsem si jako musel uvědomit, jak ten svět je strašný. Jak to správně pan Koukolík říká, že jsme mezi debilama, jo? Psychopatama, ty vole. No, ale tak na to jen kašlu teda, jo? To já si budu žít.
se zvířátkama, s rostlinkama, s pověcím, s vlnama, se sluncem a s těma několika lidma, který za to stojí, jo, pane. Jenom si musím dát pozor, ty prachy, jo, psychopati mají moc, protože mají prachy, jo, a on nám je nedají, jo, už si je zasloužíte, jo. Pan Koukolí došel k závěru, že to teda je průšvih, že se s tím nedá nic dělat. Je skeptik. Co se týče vývoju lidstva, že jo? Což je oprávněný, že on to vidí. A je velmi sestřelej a nastudoval si spoustu věcí, filozofie a dějiny a tak dále. Dochází k závěru, že teda život je teda tragédie a z jistý pozice teda tragikomedie teda, jo, že můžeme se postavit na tu pozici těch, který tomu rozumí a považujeme to teda za, jak Nietzsche správně řekl, celou společnost považujeme za otevřenou psychiatrii, že má všichni vycházku. Velkou část společnosti. No tak samozřejmě vybereme si tu komedii radši, že jo? Ale pak je ještě taková jakoby hrdinská epopej, taková jako wow, že jo, jako proti těm padouků budeme bojovat. Aspoň v tom fiktivním prostoru, jakože si na ty hrdiny, na ty bohatý, na ty borce, jako ne jako my jsme hrajeme, ale v tom našem osobním životě jako známe i hrdost a hrdinství a vážnost a zapálení pro pravdu, jako otázkou je, jestli ty psychopati dneska tyto jsou u moci, jo? Jestli už nejsou v takovém stádiu demence, v podstatě jako psychopatický demence. Že ani projev jakoby umělecký, jo, toho, že je někdo prokouk a že jimi pohrdá a že jsou jiný hodnoty života. Že ani už tohle nesnesou a budou ty lidi, kteří jsou zdraví, silní a krásní a tvůrčí a opravdoví a radujou se ze života. Budou je přímo likvidovat, jo, protože... No to potom zbývá jenom... Zázrak! A neboli solidarita... Solidarita a semknutost života, to znamená těch lidí, kteří milují život, ty si to musí uvědomit a musí skutečně držet spolu, jo? A provádět osvětu, aby jsme ty psychopaty dostali ze svých institucí, ze svých politických stran, ze svých podniků, ze svých rodin pryč, jo? A opravdu je izolovali a když to je nutný, tak i za cenu násilí. Nejlepší na nějakém ostrově, kde při řádě jak chtějí, tyvo. Protože život sám je krásný a je škoda obrovská, že si to necháme brát, ničit
skupinkou vlastně nemocných lidí. Zbývá už než stáhnout jenom líčevo kladivo a zeptat se, jestli teda, jak to je teda s příčinou a následkem, jo? Potom se pán Koukolík taky dobře rozpovídal, teď to říkám jako v uvozovkách, protože teda, co je příčinou a co je následkem, jo? Podle ničeho je to fyziologická dekadence, jo. Niče jako člověk, který sám byl velmi nemocný, ale měl i takový období naprostého zdraví a neobyčejný tvůrčí jakoby činnosti, což dosvědčuje jeho dílo, jo. Na to pozor, jo. Kdo si přišlo to dílo, tak musí žasnout, jak ostřem to myslelo, jo. A jakou radost ze života. Takže byl velice povolán na to být inspektorem jako životních sil a dekadenčních sil. Což vlastně dekadenční síly nejsou. Dekadence je projevem úbytku životních sil a rozpadu jednoty životních instinktů člověku. A jestli toto je příčinou všech nemocí, jo, no tak to jsme jako nahraný, protože ta dekadence je potom i ta psychopatie, jo. To je projevem fyziologického úpadku všeobecného od dob antiky, jo. Kdy jsme dostali ty kapky tisíc let křesťanství, což je teda v podstatě psychopatické náboženství, jo. Pro mnohé, pro ty, kteří používají jaký silový instrument, je to médium jejich psychopatie. Pro ty dobrý, hodný ovečí, kteří věří, jo. Je to často jediná možnost dát smysl svému utrpení, protože bohyním žel jsou také postiženy tou dekadencí, čili utrpením buď vlastního těla, vlastní duše, díky tedy úpadku životních sil, anebo jsou pod, což je strašný potom, což by je společenský faktor, jsou pod tlakem a pod terorem těch psychopatů, jo, který jsou ve vládách, v královstvích, jo, v různých mafích, v různých bandách, v různých pirátských společnostech, jo, korporacích a tak. Bankách, jo, tam vykonávají velkou moc a normální člověk tím trpí, že jo, takže mu nezbývá nic jiného, než hledat útěchu v nějakým zásvětí nebo v nějakých ezoterických teoriích takových, že všechno bude dobře, až se dostane do lepšího světa. Takže nakonec se tady ukazuje možnost takový ďábelský aliance dekadentů a psychopatů, což je politika, instituce, firmy, korporace, který terorizují ty lidi a náboženství a ezoterika, který prostě jim nabízejí iracionální v podstatě, ale jediný možný řešení, to znamená uniknout do iluzí o tom, že je někdy dobrý Bůh, který to všechno napraví, anebo že existují dobří a zlí mimopozemšťané, kteří stejně dávají války nějaké a my čím trpíme, ale dobře to dopadne, anebo že existuje jiná dimenze, kam potom přijdou
až si to tady vytrpějte, ta karmická teorie. Jo, to by byla takzvaná démonická, ve smyslu negativní, aliance zla, čili dekadence. No a Nietzscheovo kladivo říká, že i to je nutné, i to je nutné. Je to nutným projevem té dekadence, jo. Je, co budeme dělat? Co budeme dělat? Asi nám zbývá opravdu jen ta komedie. Budeme se tomu smát. A o světa budeme o tom povídat, jo, tak jak nás nezavodbouchnou, jo. A budeme sportovat. Dobře se stravovat. Nejhorší je to u dětí, tva. Když děti jsou pod bičem psychopatů, protože samozřejmě ty psychopati dneska se tváří jako svatí a mají to všechno podložení výzkumnýma studiema a grantama, že oni jsou ti dobří, oni jsou ty hodní, jo. To je to strašný. Správně pan Koukolík cituje tu studii amerického psychiatra The Mask of Sanity, maska normality. Psychopati jsou nepolapitelní, ty opravdový, jo. Se dají vysledovat jenom během desítek let projevu, jo. A to si přečtěte, jak se to teda jako potom vysleduje. Tam jsou i ty kritéria na to. Pan Koukolík uvádí ty prameny v přednáškách. Takže prakticky se na ní nedostanete. Jak správně uvádí příklady, když se zavřou do vězení, oni přesvědčí svoje psychoterapeuty, že jsou, že se obrátí na víru, že jsou zcela jiní, jo, a že došlo k zázraku a že ten psychoterapeut je vyléčil, ale jakož ten psychoterapeut taky potřebuje věřit v něco, že jeho práce má smysl, tak to zahrajou na jeho ego, on vybojuje prakticky jejich propuštění, jdou ven a okamžitě spáchají ten samý zločin, za který tam jsou, tyhle. A vůbec jim to nevadí. Považujou to za svoje právo, protože se považujou za něco vyššího než běžní lidé. Nemají vůbec náhled do toho ostatních lidí. Vůbec necítěj, jak my tady trpíme. Jako jako já třeba tady, jako když chci psát na románě, jo, a že se prostě potřebuju najíst a že potřebuju zapat šinži a že jsem se odjel kvůli tomu, že nakonec tyhle, no, nebudu to rozvádět, ale nakonec jsem musel odjet, protože psychopat, můj zaměstnavatel, mě nedal peníze už ani v momentě počátku prosince, kdy jsem měl zajištěný bydlení v Česku, protože se chtěl odstěhovat, ulice Runce Johance, jo, já jsem tam, abych to mohl zaplatit a abych mohl jít k zubaři, tak takový to jsem měl plán, jo, potřeboval jsem na to asi 2000 euro, který mi příslušili, přišli si mi 5000, tyhle, aby mě dostal, jo, tak například mě nejdřív slíbil, že mi to vyplatí na ruku na konci, protože chápe moje problémy, jo. Potom se mi vysmál, když jsem to chtěl. Potom možná se dělal jako, že to není pravda, tyva, že to neslyšel. Že jsem to nikdy neřekl, že to on to nikdy neřekl. Aby si poslal normální účet. Tyva. Takže jsem prostě neměl na tohleto vůbec prachy. A ze zkušenosti vím, že z minimum peněz, jo, a relativně v příznivém tvůrčím prostředí můžu přežít na té krétě tady, jo, protože tady je levnější bydlení a krásný prostředí, jo.
který potřebuju na psání toho svého díla. Tak jsem odjel sem, jo. A prompt mě ani ty peníze nepoukáže. Protože prostě ho to těší nějak, že může lidem působit problémy, jo. A vůbec se nedokáže vcítit do toho, jak se cítí ty jiní, kteří ty problémy má, jo. A u těch velkých psychopatů to jde až do tělesného násilí, že vás můžou trápit tělesně a vůbec jim to nevadí, jo. Takže jestli to Nietzsche má pravdu v tom, že to je projev dekadence, jo. Nutnost a že veškeré projevy i těch dekadentů jsou pokusy uchovat ten systém organismu, jo, nějak v chodu. Takže nakonec oni se to uzavírá v kruhu. My jsme začali tou myšlenkou, že jedna z ezoterických teorií je jako na vysvětlení toho zla ve světě, jo. Toho utrpení je, že jsou nějací mimopozemšťané nebo nějaký démoni, kteří žijou z toho, když lidi vyzařujou strach, jo, nebo utrpení, když požívají bolest a tak dále. No a došli jsme k podobnému analogickému závěru těch psychopatů, že pokud jejich činění a konání a podvádění a trápení ostatních lidí, jo, je jedinou možností, jak oni mohou zachovat svůj systém organismický vchodu, protože z toho mají nějaký prostě kick, dalo by se říct drogovej, to správně říká pan Koukolík, že droga je prostě strašná věc v tomto případě, že potřebuje stále větší dávku, jo. Tak jestliže ty psychopati potřebují taky stále větší dávku jaksi násilí anebo podvodu anebo přetvářky tak, aby ty jejich oběti víc a víc trpěly, aby oni mohli přežít, jo, aby si nějak dali, protože jinak se zřejmě, jo, to je to zajímavé, ta droga toho násilí je taková, že překryje to vědomí naprosté perverznosti, zbytečnosti a zla, který ty lidi naplňuje, protože oni nejsou hloupí, psychopati jsou inteligentní. Tak jakmile by přestali žít pod vlivem ty drogy, jo, rozšiřování moci, jo, to přemocňování, jak to jmenuje paní Hogenová, jo, podle Heideggera. Tak okamžitě se otevře propast, který oni si musí uvědomit, že jsou strašnou bytostí, která teda si nezaslouží žít, jo. Možný, že to je, že v takovýchhle momentech potom u nich následuje taková ta konverze do svatosti, jo, kterou tedy potom oni obalamutí celý svý okolí, i třeba ty soudce svoje, nebo věznitele, oprávněný soudce, oprávněný věznitele. A je možný, že v jejich mozku to probíhá tak, že si vůbec neuvědomí tu relaci, jo. Že jako přeskočí do té druhé osobnosti a teď si myslí, že jsou opravdu svatí, jo. Teď oni opravdu napravují to, do čeho je donutili předtím ty ostatní zlí. Oni se chovali takhle přece jenom pod tlakem zlého okolí. A nyní, když ten tlak ustál, když oni se teda jako na sebe vzali, to utrpení se teda jako nechali zavřít třeba, jo,
tak ten tlak ustal a je projevuje se ta jejich svatost. Jo, teď oni jsou ti dobří. No je to strašný. No. Opravdu nezbývá, jak správně Koukolík, pak Koukolík říká, utečte, utečte, jenže to nám nepomůže, že jo, utečte, oni tam budou pořád dál. My musíme to rozšiřovat, to vědění, a psychopaty izolovat. Já osobně navrhuju na nějaký ostrov. Pokud je nemůžeme teda rovnou popravit, jo, protože to z humánních, jsme tak daleko jako lidstvo, že prostě jako nepopravujeme lidi. A pokud je nemůžeme dlouhodobě izolovat, protože to prostě jako je nejistý, protože i oni tam udělají nějaký nový náboženství a spousta lidí se k ním přidá, že jo, pane. Obala mu těch spoustu lidí. A bude to stát prachy. A co? A kdo má vlastně trávit svůj život hlídáním psychopatů? To může zakrytat jenom psychopatů. Latentní psychopat hlídá opravdu psychopaty. My chceme žít, krásně se radovat, zpívat si, tančit, pracovat a být terorizovaný psychopatama. A hlavně jejich největší kýjem jsou ty prachy. Jo. Takže ostrov najít, jo, dostatečně velký, 4% populace. Kolik to máme? Máme 6 miliard, 7, dejme to mluvu, 7 miliard, jo, tak kolik je to z miliardy, jo, a 1 miliarda je 1000, milionů, že jo. 1000 má 3 nuly, jo, když uděláme 1%, tak je to 10, tak 10, dobře, takže 1000 milionů, a v Číně 10 milionů psychopatů. V Americe 3 miliony. Tyhle. V Rusku 2 miliony, tyhle. To máme 15 milionů, v Indii 10, to máme 20 milionů a tak dále. V Pakistánu jich bude hodně, tyhle. No tak zřejmě tomu řádově, že bychom dostali se na 100 milionů psychopatů, tyhle. To už je teda normálně Německo má 80 milionů, tyhle. Tak to musí být, co? Tyhle. No takový ostrov máme ho vůbec. Grónsko. Mě se blbě hlídalo tam, tyhle. Když se oteplí, tak by to šlo, tyhle. Je to teda velmi problematická úloha, protože takový kvantum lidí, jo. No, najít nějakou planetu, aby jsme mohli střílet, to by taky šlo. No teda, dámy a pánové. Potřebujeme hrdiny. Potřebujeme hrdiny slunce, který budou jako odhalovat tyhle ty psychopaty a bránit obyvatelstvo před nima. Končím přednášku o psychopatech. Nechte si brát radost ze života. Jsou jenom 4 na 100 lidí, takže 96 lidí je nějak vždycky čekovat, zkontrolovat. Musíme ale o tom otevřeně mluvit. A nemyslet na to v těch obdobích, kdy se radujeme.